Zase si mikro. Myslíš B1, 1529? Tak, ahoj, už jsme tady zase. Doufám, že nás slyšíte. Jo, asi nás slyší, tam vidím, že se to hýbe, takže je to dobrý. Je tady už Filip. Čau, Filipe. Čau. A Filip má připravenou přednášku o konzistenci v PostgreSQL. A předtím, než se do toho pustí, tak vám ještě připomenu, pište na Twitter s hashtagem posobota a taky svoje otázky na sly.do, hashtag posobota, anebo do chatu. To je všechno. Tak, tak jo. Můžeš se do toho pustit. Jdu na to. Tak čau, já jsem Filip a budem si povídat. O čem si budem povídat? Budem si povídat o Postgre a budem si povídat o tom, jak nám Postgre může pomoct s udržením datové konzistence. A nejprve si projdeme nějaký úplný základy, který byste měli znát všichni, ale opakování je matka modrosti. Pak si projdeme nějaký zajímavější, nejenom ty úplně základní built-in datové typy. A pak se podíváme na nějaký custom, jak si vyrobit nějaký datové typy. Potom si tak jako nahlídneme pod pokličku typového systému a podíváme se pak na nějaký pokročilejší techniky, jak je možný udržovat nějakou datovou konzistenci v Postgre. Takže úplně jako základy, jo, co byste měli znát. Tak třeba hnedka zrovna checky. To je taková věc, kterou jako v praxi jsem to často nepotkával, jakože spousta lidí to nepoužívá, spousta projektů to vůbec nepoužívá a přitom je to strašně užitečná, taková jako hezká věc, že vy třeba si do modelu si dáte, že fungujeme? Jo. Slyšíme si toho. Sorry, to je tady mate. Anza tady přehazuje okna. Když si teda hraju na to, že mám jako striktní model, tak spousta aplikací má právě nějaké takové omezení na úrovni kódu, třeba v PHPčku, v Java, no prostě v něčem, ale jako na úrovni kódu té aplikace. Ale už ho nemá na úrovni té databáze. A v naprosté většině případů je to jako v pohodě, stravitelný, dá se s tím žít, nepůsobí to problémy. Do momentu, než třeba vám někdo do té databáze hrábne jako na produkci a změní vám tam nějaké hodnoty, že jo. Což jako stávat by se to nemělo, ale přiznejme si, kdo to nikdy jako nezažil takovou věc, jo. A neříkám, že to je jediný důvod, proč byste měli ty checky mít na úrovni databázy. Může vás to chránit třeba proti tomu, že máte tu chybu jako v tom kódu v aplikaci. Vy totiž reálně v té aplikaci si můžete myslet, že to máte tu kontrolu naimplementovanou, ale můžete v ní mít chybu. A tím, že to máte na dvou místech, tak snižujete pravděpodobnost, že aspoň jedno z těch míst jako nechytí a že to prostě aspoň na tom jednom místě najdete. No takže jeden z těch příkladů je právě ten check, což je jako nativní funkce SQLka. Myslím, že to je SQL standard. A můžete si tím například nadefinovat, že cena produktu nesmí být záporná, což mi přijde jako takové jako rozumné pravidlo. Checky to udělat složitější, ale musí být v rámci té jedné tabulky ty sloupečky referencované. A checky jdou pojmenovávat, takže potom, když tam uděláte nějakou chybu a vložíte tam nějakou nesmyslnou hodnotu, která jakoby odporuje tomu checku, tak on vám krásně do té chyby napíše, že jako ta operace porušila ten constraint valid discount a vy víte, že ve schématu máte valid discount price je větší než discounted price a víte, co se jako stalo. Nemusíte to nějak složitě hledat. Takže to jako doporučuji, to je jako taková hezká věc, jak se v tom vyznat. A další takový jako hodně základní způsob, jak udržovat konzistenci a nebo nějakou doménovou logiku v té aplikaci, tak jsou unique indexy, unique constrainty. Unique constraint, když založíte, tak si pod pokličkou vyrobí index, který používá na to ověřování, že to je unique. A
taková zajímavá vlastnost, unique ignoruje nalhodnoty. To znamená, když v těch řádkách, v té tabulce máte více různých nalhodnot, tak on je prostě ignoruje, nezahrnuje je do toho indexu a můžete tím pádem vytvořit tam nějakou duplicitu, když máte třeba složený unique index z více sloupců. Já tady máme příklad, že zase mě to řeklo, Postgres mi krásně řekl název toho constantu, který jsem porušil a vím proč, co je tam za chybu, že? Unique podporuje v Postgresu partial indexy, což je taková hezká věc, kterou se dá modelovat zajímavější chování než jenom tupý omezení typu, že každý e-mail musí být databáze jenom jednou, ale můžete tím například udělat chování typu mám tady nějakou tabulku s výsledkama testů a v té tabulce výsledků testů reálně mě ten unique zajímá jenom pro takový testy, které jsou jako success. Takže řeknu, že chci ten unique index jenom where success je true pro subject a target a můžu v pohodě vkládat prostě do té tabulky třeba 100x success, false, ty duplicitní hodnoty pro subject a target a v pohodě mě to projde a v momentě, kdy mám success, tak už mě ten řádek se tam jde vložit jenom jednou. Kde je takový zajímavější použití unique, tak je v constraintech, které jdou odložit jejich zpracování. Představte si, že máte nějakou třeba taky trošičku umělý příklad, ale dejme tomu, máme tabulku produktů a každý produkt je v nějaké kategorii a v rámci té kategorie má nějaký pořadí. A to pořadí chci mít, aby bylo unikátní, aby neměly dva produkty stejný order v té kategorii, takže mám unique na kategorii a order. No ale potom, když to chci měnit, tak reálně, jak naimplementuju jako na úrovni aplikace to, že třeba změním pořadí těch produktů. No, nejčastěji udělám to, že prostě vyselektuju ty produkty, které jakoby jdu měnit, třeba dva jdu prohodit, tak OK, tak si ty dva vyselektuju. V aplikaci jim změním ty čísla, že jo, a dám zase zpátky jdu insertnout, třeba požívám nějaký Oracle nebo něco. No a co to udělá, že jo, začne tam vkládat a ten unique mě zařve, že vkládám tam řádek s order 4, který už ale existuje, že jo. A ten constraint mě jakoby neprojde. Ale Postgres má funkci, kde já můžu constraintu říct, že jeho vynucení jde odložit, to je to deferable, a můžu zároveň říct, že výchozí chování toho constraintu je, že je vždycky odložený a když ho chci vynucovat hned nebo potom na konci transakce, tak to můžu jako měnit to chování, ale můžu zároveň nastavit výchozí chování, že výchozí chování je vždycky, že je odložený v rámci té transakce. To znamená, že já pak udělám update těch dvou řádků. V ten moment, jakoby kdy dělám třeba ten první update, tak ten unique porušuju. V ten moment, kdy udělám ten druhý update, tak už ten unique neporušuju. A pak se provede ta kontrola. Takže tím, že to jako odložím tu kontrolu, tak si výrazně usnadním život. A tímhle způsobem pak jde třeba hezky použít ten unique, který vám nehaže klacky pod nohy, ale extrémně užitečný, protože vám kontroluje tu konzistenci. A primární klíče jsou vlastně varianta unique v Postgresu, která má vynucený not null a může být jenom jeden primary key per tabulku. A to je vlastně celý, že můžete mít tam jeden primární klíč per tabulku. A pokud se nepletu, tak myslím, SQL standard vynucuje, že pohotovostní režim TV z důvodu nečinnosti. A pokud se nepletu, tak SQL standard vynucuje, že chce primary key na každé tabulce, ale Postgres to nevynucuje, není to povinný. Foreign keys. Člověk by řekl, proč opakuješ foreign keys? No, já jsem nedávno narazil na aplikaci, která neměla foreign keys, takže budeme opakovat foreign keys. Foreign keys jsou o tom, že mám dvě tabulky, jedna tabulka má například nějaký identifikátory a ta druhá tabulka se na ní odkazuje. To znamená, mám tabulku produktů, mám tabulku objednávek a v tabulce objednávek říkám, že někdo si objednal tady ten produkt nějaký množství jeho a tu vazbu mezi těma dvěma tabulkama udělám právě tím vzdáleným klíčem, tím foreign key, který vynucuje to, že do té order tabulky nejde vložit řádek s product number, který by jakoby neexistoval v tabulce products. Takže to je dobrý, foreign key jsou dobrý, používejte. A co třeba jsem ještě v žádné aplikaci neviděl a objevil jsem to až nedávno, tak je exclude, což je vlastně varianta unique constraintu a exclude dělá to, že vy si pro nějaký field nadefinujete nějakou operaci porovnání. Takže třeba mám tabulku nějakých, tady příklad z Postgres databáze, mám tabulku nějakých circles, což jsou
PostgreSový data nějaký, prostorový data, který říkají, že v nějakém prostoru mám nějaký kruh, který má nějaký bod a nějaký radius. A těch bodů v té tabulce může mít víc. A ta operace end-end, tak v PostgreSu dělá to, že říká, jestli ty dva circle, tak jestli mezi nimi má nějaký průnik, jestli nějakým způsobem do sebe zasahují přes sebe. A když jo, tak vrátí true, a když ne, tak vrátí false. Takže já tímhle říkám, na tabulce nesmí existovat dva záznamy, kde by ten circle překrýval jináčí circle. A umožňuje mi to typ indexu GIST, který umožňuje dělat indexy právě nad takovými spatial daty. A ten operátor toho overlapping, toho průniku nějakého, nebo prostě overlapping. A tímhle jsem schopný dělat jako fakt zajímavý nějaký jako pravidla. K tomu se ještě dostaneme, tam pak na to bude další příklad. Tím se dostáváme k built-in datovým typům. Hezký takový příklad, který stále dokola spousta aplikací má špatně, tak je, že na peníze používají floaty. Ale myslím si, že je špatně zrovna v Postgresu na peníze používat i typ money. A to je z toho důvodu, že money typ v Postgresu, tak jeho přesnost se řídí jedním globálním flagem, který když jako nastavím, tak mě nastaví precision úplně pro všechny money fieldy v celé databázi a nejde to jakoby měnit. Takže já pak mám prostě třeba dvě desetiny místa a podporu koruny a dobrý, ale přidám prostě nějakou měnu, která má tři desetiny, centy na tři desetiny místa a mám problém, že jo? A o Bitcoinech si můžu nechat jako zdát, že budu trackovat. Takže to je věc, kterou vlastně ani nepotřebujete, protože Postgres má typ numeric, který dělá to stejný, umí přesnost a nestrácí přesnost, prostě to číslo, které tam dáte, tak uloží a hotovo. A další nevýhoda money je, že on přijímá jako různý formáty a podléhá to tomu, jakou nastavíte lokále. To znamená, třeba on bere dolary, pošlete tam string a je v něm prostě dolar, jako jo. To je věc, kterou máte vyčistit už na úrovni aplikace a do databáze se takový bordel vůbec dostávat nemá. Nechápu, proč tam taková věc jako je, takže money nepoužívat. Numeric je zajímavý tím, že on umožňuje tu scale mít fixní i dynamickou. To znamená, já řeknu, že třeba Numeric má 20 pozic a z toho 4 jsou ty desetiny, to je to scale. Ale stejně tak já to nemusím definovat a tím pádem ten sloupeček může použít úplně celou tu scale, která je dostupná tomu typu, jako pod tím. Je tam nevím kolik bajtů, je tam prostě limit, co tam jde nacpat jako za hodnotu. Takže on to umí použít celý a umí dynamicky měnit, dynamicky posouvat ten scale per value. Co je blbý a proč možná není dobrý ten fixní scale používat v některých případech, tak je, že ten fixní scale bohužel ořezává ty desetinné čísla a nezahlásí žádnou chybu. Je to prostě feature a musíte s tím žít. No a nebo jenom doplním, že ten dynamický scale je extension na Postgresu, že to není SQL standard. Jo, to je možný. Je možný, že to není SQL standard. Naštěstí se bavíme o Postgresu, ostatní databáze nás nezajímají, ať třeba zhoří. Jo, tady máme příklad toho ořezávání, takže já tady mám zase tabulku produktů, nadefinuju si, že mám jako délku čísla 20, z toho 4 jsou ty scale, ty desetiny místa, a když tam prostě vložím tu hodnotu, tak ona se mi vloží a nezahlásí mi to ani warning, nic prostě se to vloží a ořízne a mám smůlu. Co s tím? To chování se mi nelíbí, nešlo by s tím něco udělat? Šlo by s tímhle pomocí checků. Tu cenu nastavím bez toho fixního scale, a nastavím si check, který mi bude hlídat, že ten scale mě nepřekročí nějakou hodnotu. To znamená, jak když si tam vložím 4 desetiny místa, tak to krásně projde, ale když tam vložím více desetinných míst, tak mě to hodí chybu s krásným popiskem price scale je violates check constraint price scale a vím, co za chybu se tam stalo. Takže já, když chci ukládat jenom čísla ceny na 4 desetiny místa, ale chci si dozvědět o tom, že jsem udělal někde chybu a ztratil bych nějakou informaci, tak to můžu takhle krásně přes ten check vyřešit. String typy jsou v Postgres zajímavý tím, že vlastně mezi nima není skoro žádný rozdíl. Varchar a text je úplně to stejný pod pokličkou. Varchar je pouze text, který má limit na délku. To znamená, paradoxně je pomalejší, protože musí dělat kontrolu té délky.
ale to je jako detail, tím bych se jako neomezoval, to je mikrooptimalizace, pokud něco takového řešíte, jo, to je takový fun fact. Ale jakoby není mezi nimi v zásadě žádný rozdíl. No a tady máme příklad toho do lepšího chování a to je, že když prostě vložím hodnotu delší než těch 5 znaků, tak mi to řekne, že prostě překračuju tu hodnotu, která tam jde vložit a že to nejde a chyba, vyřeš si to, že jo. Ale já teoreticky můžu chtít, když tam tu hodnotu můžu chtít a třeba jsem si to neořezal v aplikaci nebo neohlídal v aplikaci, někdy to jako můžu chtít vynutit, tak když udělám explicitní cast na varchar delta 5, tak tím explicitně říkám prostě to ořízení na těch 5 znaků a pak už to samozřejmě projde, že jo. Takže pokud bych něco takového chtěl dělat, tak jako můžu. Ale ta výhoda tady je zásadní v tom, že to je explicitní a evidentně jsem to jako chtěl udělat, když to něco takového píšu. Další takový zajímavý typ, který si myslím, že se moc taky moc nepoužívá, tak je binární datový typ a příklad, kde jsem na něho třeba teďka náhodně narazil, tak je, že výchozí z Spring Sessions, když chcete mít session v databázi z nějakého důvodu, tak on tam v té výchozí implementaci prostě tu hodnotu zeserializovanou té session taky prostě ukládá do sloupečku jako pole bytu. Další takový jako nativní typy, tak jsou daytime. Tady v této sekci se vůbec nebudu pouštět do problému času a časových zón, protože to by si zasloužilo celodenní workshop a na ten nám určitě udělá Jirka někdy. Já bych se tady pozastavil pouze u toho, že každý ten datový typ má nějaký význam. A když chci ukládat datum, tak stejně jako v PHPčku pro ukládání datum je nevhodné používat date time, ale hodí se value object date, který reprezentuje právě tu správnou hodnotu, tak i tady máme specializované typy, který jakoby hodně chci použít podle toho, co mám za hodnotu. To znamená timestamp je nějaká časová značka, datum a čas, dejte datum, time je jenom čas samotný, ale zastavil bych se u datového typu interval, protože ten mně přijde cool, takže trošku si ho rozvedeme. A interval vlastně říká, že to je ekvivalent, myslím, duration z PHP, nebo z nějakých prostě z něhoveného času, tak je to duration. A ten říká, že něco trvá nějakou dobu. A ten interval se typicky používá na to, že ho pak můžete třeba přičíst k timestampu a on vám vrátí jako výsledek ten timestamp plus ten interval nebo odečíst. Že jo? Takže příklad tady máme, že si vám třeba tabulku s nějakýma prostě appointments u doktora nebo u kadeřníka nebo něco, tak mám tabulku, kdy ten appointment začíná a mám čas, jak dlouho ta schůzka bude trvat. A tady to hour to minute říká, že mi to ořízne vteřiny, že to na ně jakoby, že to zaokrouhlí na minuty. A zároveň si tam můžu dát check, že třeba nechci, aby ta délka toho sezení byla větší než 4 hodiny a nebo menší než 10 minut. A tady mi pak díky tomu se mi projeví chyba, která by se mi jinak neprojevila, a to je to, kdybych uložil interval 30 vteřin, tak on by tady mi ho bohužel zase ořízl bez chyby, protože to je prostě feature toho intervalu, že on to jako, tak jsem si ho nadefinoval hour to minute, tak on ho prostě ořeže na minuty, takže kdybych tam tady v druhém příkladu vkládal interval 30 vteřin, tak on to prostě ořízne a nedá mi chybu. Ale když tam dám ten check a řeknu, že délka musí být větší než prostě třeba minuta, tady mám 10 minut, ale kdyby bylo, bych řekl, že to musí být větší než 2 minuta, tak se vždycky dozvím, pokud bych tam z aplikace jako chybou zapisoval hodnotu, která je jakoby nesmyslná. Enumy. Enumy jsou strašně super v Postgresu, na rozdíl od jiných nejmenovaných databází, protože nespomalují a nevyžadují rebuildění celé tabulky a přebuildění celé tabulky. To nevím, jestli je v MySQL stále aktuální, protože MySQL tak 6-7 let nepoužívám, ale kdysi dávno to byl strašný problém, že kvůli tomu prakticky nikdo nepoužíval Enumy, protože člověk si řekl, jo, použiju Enumy, budu tam mít prostě type safety, budu to krásný. A pak když je použil, tak chtěl přidat jednu hodnotu do Enumu a měl problém, protože pak musel rebuildit tabulku třeba nějakou velkou, že jo, a to trvá, a to znamená výpadek provozu a to je prostě problém. No, takže já si můžu prostě nadefinovat Enum a Enum mi pak definuje jenom několik konkrétních hodnot a pod pokličkou Enum se v databázi ukládá jako
myslím, integer nebo byte nebo něco, ale jakože něco maličkatýho, že tam nejsou ty labely. Ty labely jsou jenom jako popisek pro komunikaci s tou aplikací nebo s tím prostě, kdo si povídá tím SQLkem, ale vevnitř to používá nějaký optimální prostě maličkatý datový typy. Je to statický set seřazených hodnot, to znamená, tak jak je tam vložím, takový mají pořadí. Takže já podle toho pak můžu dát třeba order by, a kdybych chtěl order by podle toho current mood v té tabulce, tak ty řádky mi vylezou v té tabulce pro set, OK a pak happy, podle toho, jak je to v tom enumu. Co je důležité, tak je case sensitive, takže velký OK by mi tam prostě neprošlo. Nejde měnit pořadí. Kdybych chtěl měnit pořadí toho enumu, tak ono to má vliv na tu interní reprezentaci a musel bych prostě rebuildnout celou tu tabulku. A to nechcete dělat. Ale co umí udělat, tak umí přejmenovat ten label a umí odebrat ten label za předpokladu, že není použitý v té tabulce, a umí přidat ten label. A umí ho přidat i před nějaký existující, before a after nějaký jinačí, můžete říct, co chcete dát. Takže on si pak pamatuje, že to chcete v jinačím pořadí, a dělá tam nějaký operace navíc kvůli tomu, že on jako reálně nemění to pořadí v tom enumu, ty hodnoty, on si jen pamatuje, že jsou v jinačím pořadí, což ho pak ovlivňuje, když jako selektujete, že v tom zařazení nebo v něčem, ale reálně on jako nemění tu reprezentaci pod tím. Když byste jako úplně jako v nějakým extrémním edge case, se vám může stát, že vám to jako bude ovlivňovat performance, takže pak jediný řešení je jako rebuildnout ten enum, jakože ho dropnete, vytvoříte znova, že jo, ale to je fakt jenom extrémní edge case a to byste na to snad narazit neměli. Geometric types jsou to, co jsme si už ukazovali, že zmínili jsme circle. Já je na nic moc nepoužívám, ale podle mě je fajn vědět, že tam jsou, protože jsou aplikace, které je můžou využít. Toto jsou nativní geotypy, pokud se nepletu. A můžete si prostě tam reprezentovat nějaký informace prostorový na něco, když se vám to prostě bude hodit. Takže podle mě je dobrý vědět, že to tam je a nevymýšlet vlastní formát, použít nativní binární typ, který je k tomu určený. Další takový zajímavý typ je, že Postgres má nativní typy na síťové adresy a MAC adresy. A dobrý je to v tom, že on vám validuje formáty hodnoty a umí pracovat i s netmaskou a subnetama. To je takový to lomeno 24 a takový věci. Já nejsem síťař, takže já se nebudu pokoušet vysvětlit. Ale umí to prostě, umí s tím pracovat a má funkce na to, že umíme zatím třeba nějak převádět ty věci a odečítat prostě masky a takový. Má nativní UID typ a to, že je nativní, tak třeba tady se to krásně projevuje v tom, že je vidět, že nezachovává formát. Když tady dám to UID s tím velkým, tak on si to interně totiž uloží jako binární hodnotu, optimalizovanou na ukládání UIDčka, a když bych si tu hodnotu pak přečetl z toho, tak dostanu reprezentaci nějakou jako výchozí formát, který je teda malýma písmenkama, že jo? Což jako ničím nevadí, ale je vidět, že to nezachovává formát, protože to ukládá binárně. A další taková moc pěkná věc, teďka poslední dobou moje velice oblíbená, tak jsou pole. A teď z hlavy netuším, co z toho je standardní SQL syntax, nebo jestli oboje, ale osobně si myslím, že ta třetí tak je strašná a nechápu, proč to Postgres jako proč to SQL podporuje, protože to je vlastně string, ve kterým jsou ty čísla, že jo? Ale když použijete ty array konstruktory, ty první dva exemply, to druhý je zkrátka, když máte array a vnořený array, tak nemusíte psát na array, že jo? Takže když použijete jeden z těch prvních dvou, tak tam máte krásně oddělený tou jakoby SQL syntaxí ty jednotlivý tokeny a máte hezky zvýrazněný a je jasný, co jsou ty jednotlivé hodnoty a je to pro mě jako přehlednější a můžete tam mít i třeba nějaký expressions, než v tom třetím příkladu. Sorry. se tady rozbil značku. Takže já si myslím, já většina knihoven, které nějakým způsobem implementují třeba extra typy do nějakých debalů nebo ORMek, tak z nějakého důvodu používají ten třetí formát a pokud nemusíte, tak si myslím, že je hezčí prostě ty první dva, ale funguje to ekvivalentně, plus minus, no, jakože asi v pohodě. Příklad použití. Když teda mám nějakou tabulku a v ní mám sloupeček s tím nějakým polem, tak můžeme to pole mít jednodimenzionální nebo vícedimenzionální, tak tady je zase takový nepříjemný omezení, nebo ještě takhle dodám.
Já v těch polích můžu říct, do těch hranatých závorek, kolik mají mít dimenzí. Ale Postgres to nevynucuje, protože nevím proč, prostě to nevynucuje. A když to chcete vynutit, tak zase si ale můžete udělat check na to, který kontroluje tu dimenzi. Takže tady mám pak příklad, že když tam vložím správnou dimenzi, tak mi to projde, když tam vložím špatnou dimenzi, tak mi to řekne sorry, tuhle dimenzi tam prostě nemáš dál, tohle nepodporujeme. Nad polema jdou dělat potom hezký věci, jako nad všema ostatníma typama. Postgres pro ně má spoustu nějakých funkcí a operátorů. A například tohle možná znáte třeba z Pythonu nebo z něčeho, že nad těma polema jde dělat slicing, že on vám jako udělá výřez z toho. A stejně tak, když děláte třeba update, tak vy můžete updateovat jenom jednu položku toho pole, nemusíte jako zapisovat celý to pole, můžete zapsat jenom tu jednu věc, která tam v tom je. A pole jdou indexovat. Co to znamená, k čemu se to hodí? Kdybyste jeli striktně podle relačního modelu a prostě dělali normalizaci do mrtě, tak tady v tomhle příkladu na pravé straně máte tabulku s článkama a pak máte tabulku s tagama článků, která se referencuje na ty články. A je to úplně v pohodě, ničemu to nevadí, je to prostě úplně standardní řešení, ale pokud nepotřebujete k tomu ukládat žádný další metadata, tak těm tagům například, kdo ho tam dal, kde ho tam dal, takové věci, ale skutečně jenom chcete mít seznam tagů pro články, tak možná to není potřeba, možná to je zbytečný a možná by se dalo na to použít pole, že bych mohl mít, jako je vidět v levém příkladu, můžu mít seznam článků a jejich tagů přímo v tom jednom fieldu a můžu si tím zjednodušit schéma a můžu si tím zjednodušit i logiku, která to edituje, protože pro tu pravou stranu, když bych chtěl jako psát tu editovací logiku, tak musím selektovat spoustu těch tagů jako samostatně a pak insertovat, nebo deletovat, nebo updateovat ty tagy, že? Takže to je jako, podle mě je to jako složitější logika, než jakoby update array pro jeden řádek. No a co je dobrý, tak že Postgres má gin indexy a gin indexy se, teď nevím, jestli dobrý, už se to schytlo. Gin indexy se vyznačují tím, že umí indexovat typy, které jsou složeny z více hodnot, což pole jsou, pole je několik hodnot, že jo, v té jedné buňce. A tím pádem já pak můžu nad tím dělat operace, třeba že vyhledávám, jestli v té tabulce je řádek, který v tom poli má nějakou konkrétní hodnotu. A můžu to prostě mít zaindexovaný a můžu to mít krásně rychlý. Takže se nemusíte bát toho, že tím, že jste z té tabulky bokem udělali sloupeček s arrayema, tak ztratíte nějak zásadní performance, protože předtím jste to třeba měli naindexovaný, že jo? Naopak se vám může stát, že to zrychlíte, protože tam budete mít o join míň a joiny jsou často dražší než operace nad jednou tabulkou. Proto se používá třeba Elastic, že jo? Který denormalizuje do jednoho dokumentu a proto je rychlejší na spoustu dotazů. Ale Postgres má zas tu kontrolu těch typů a konzistence. A další taková hezká věc, která si myslím, že se moc nepoužívá, tak jsou ty XML typy, ale je tam XML typ nativní, že tam prostě nemůžu hodit jako nevalidní XML, který by byl nějakým způsobem rozbitý, a zároveň přímo v databázi nad tím pak můžu dělat XPath dotazy. A my třeba, co hodně používáme, tak jsou ty JSONB typy. Mezi JSON a JSONB je rozdíl v tom, že JSONB je binární a nezachovává formátování. To znamená, když mám objekt, tak objekt v JSONu a jeho fieldy nemá definovaný pořadí, pole má definovaný pořadí. Takže tohle nezachovává, a stejně tak nezachovává white spaces, že? Ale jinak je to prostě normální JSON. A ten JSON dělá to, že zachovává ten formát, a to znamená, pokaždé, když to čtu, tak on to musí znova parsovat a nějak s tím jako pracovat. A JSONB jde indexovat gin indexy. Nevýhoda je, že on indexuje jenom jednu úroveň, že nejde jako do hloubky. Ale to nevadí, protože já si v Postgresu můžu zaindexovat expression a můžu říct, že chci v indexu zaindexovat nějakou, že chci zaindexovat nějakou zanořenou cestu v tom dokumentu a tím získám jakoby taky lepší performance. Takže já si tady můžu prostě nahradit MongoDB tím, že si udělám jednu tabulku, do které můžu ukládat JSONB dokumenty, pak si ho zaindexuju a nepotřebuju provozovat třeba dvě databáze, protože najednou mám schémales
úplně dokumenty, z nějakého důvodu třeba můžu chtít ukládat nějaký data, které jsou schémales úplně. My to třeba v Cockbiu používáme na to, že máme nějaký surový data, který nějakým způsobem nemají garanci vůbec ničeho a my je potřebujeme prvně nějak uložit a pak až je čistíme a zpracováváme. A na to se právě hodí krásně to JSONB, protože tam nemám tu vynucení toho schématu. A to tím krásně můžu řešit. Čím se dostáváme zase trošku dál, k něčemu pokročilejšímu, ke custom datovým typům. A začneme range typama. Range typy jsou krásná věc, která vám umožňuje definovat v jedné buňce rozsah nějaký, že něco někde začíná a někde končí. Takže třeba mám nějakou schůzku nebo něco, tak ona prostě začíná a končí. Že? A to, že začíná a končí, tak to je podle mě krásný příklad na nějaký value object, na nějaký date range třeba, nebo date time range, který jakoby patří k sobě, ty hodnoty patří k sobě a je jakoby pro mě špatně je oddělovat. Takže je super, že Postgres na to má mechanismus na range typy a má nějaký výchozí a stejně tak já si můžu nadefinovat vlastní. A když bych třeba použil tady ten výchozí, tak TS range je timestamp range. Takže jak jsme předtím měli příklad s tím, že jsem měl začátek a délku, tak stejně tak můžu mít u těch reservations jenom duration v jednom sloupečku a during, pardon, a to říká, kdy to začíná a kdy to končí. A tady může se použít ten exclude, který mi ověří to, že pro tu jednu rezervaci tak tam mě se s tím nic jako nepřekrývá. To znamená, já nemám šanci potom vytvořit dvě rezervace na stejný čas. A s troškou pokročilé magie, ještě tady ten příklad konkrétně jde na dokumentaci, tak se dá například tady udělat to, že se myslím, že to někoho napadne pak v dotazech, když mám těch lidí víc, který nějakým způsobem pro ně dělám rezervaci nebo nějakých ordinací mám víc, tak já můžu udělat složený index a můžu tam mít třeba nějakou místnost, třeba zasedačku nebo prostě ordinaci a pak ten časový rozsah a ten exclude jde i použít na tohle. To znamená, já pak vím, že pro tu jednu zasedačku. Tam mám ten časový rozsah, který je zabraný a nejde tam vytvořit nějaká další věc. A ještě zajímavost, abych nezapomněl, tak ty range typy mají definovaný, že ta začáteční a koneční hodnota tak může být otevřená nebo uzavřená. A já si teď nepamatuju, která je která, ale jedna říká větší nebo rovno a druhá říká jenom větší. Takový jako jednoduchý porovnání. A díky tomu pak můžete udělat třeba to, že vy řeknete, že ten čas jako končí 15.00 včetně a další schůzka začíná 15.00 kromě třeba, jo? Nebo něco takového. A tím, že tam máte definovaný, jestli to je open nebo closed, tak ta operace toho překryvu ví, že to není překryvu, že tam není prostě ten překryv, že jo. A když byste si chtěli nadefinovat třeba vlastní range typ, tak to se dělá tak, že vy říkáte, z jakého typu ten range typ vychází a zároveň říkáte, jakou funkcí Postgres získá rozdíl mezi dvouma hodnotama. Protože vy, když máte range typ, tak potřebujete vědět, abyste mohli dělat jako řazení a průniky a překryvy, tak potřebujete vědět, jaký je rozdíl mezi dvouma hodnotama na nějaké jako ose hodnot. Takže když tady si uděláte takhle jako pomocnou funkci, která odečítá časy, tak ono vám to řekne, kolik třeba minut je rozdíl nebo vteřin je rozdíl mezi tady těma dvěma časama. Takže já potom můžu dělat operace to, že vezmu tady tu hodnotu toho rozsahu a řeknu, že to je time range a můžu se podívat, jestli 12.00 v tom time range je, anebo jestli tady ten třetí příklad 15.00 až 22.00, jestli se překrývá s tím time range, což je přesně to, co využíval ten exclude index v tom předchozím příkladu. No a další takový pěkný example jsou složený typy. A složený typy jsou vlastně něco jako tuple, ale kde máte ty fieldy pojmenovaný. Takže mám jako myMoney, který má dvě složky, amount a currency s nějakýma konkrétníma datovýma typama. Bohužel na tom typu nejdu definovat checky, takže já bych tady třeba nemohl říct, že ten amount může obsahovat pouze pozitivní čísla, jako kladný ceny. Dostaneme se k tomu. Vím, co chci říct. A tím pádem já si to pak musím nadefinovat na té tabulce, protože to nejde nadefinovat na tom typu. A fun fact,
Každá tabulka, kterou založíte v Postgresu, tak implicitně se v nějakém schématu, v nějakém katalogu typu, tak se založí kompozit typ, který má úplně stejnou strukturu jako ta tabulka. Takže vy potom můžete s tím dělat nějaký další kouzlo. No a když chcete třeba do toho inzertovat nebo k tomu přistupovat, tak tam je to taková speciální syntax. Když to třeba select, v selectech, tak tam se na to používá ta syntax, která je použitá v tom checku, že vy mu musíte říct nějakou syntaxi, že to je ten složený typ, protože tam je nějaký konflikt v syntaxi. A ale v insertu je to o trošku jednodušší. Tam můžu buď to říct, že do toho price vkládám row, což je jakoby ta entice, anebo můžu vložit do těch jednotlivých složek. Stejně tak potom v updateu můžu buď to updateovat jako přímo ten price, anebo můžu updateovat jednotlivé složky. No a nebo, ano, to je přesně to, co jsem věděl, že se zeptáš, Jirko, a potom tady máme další věc a to jsou doménové typy. A doménové typy dělají to, že vezmou nějaký základní typ a omezí ten jeho prostor. To znamená třeba z numeric udělají pouze pozitivní numeric, jo? A najednou mám ceny, které jsou pouze pozitivní a tohle už můžu nastavit jako v tom typu, jako jeho typ u toho amountu a pak už to nemusí mít u té product tabulky, protože je to jasný z toho domenového typu, který jsem si tam nedefinoval. A když potom insertnu nevalidní hodnotu, tak mi to řekne money amount check, prostě neprošel, čau, vyřeš si to. Byl to na co jsi chtěl zeptat, že? Ano, samozřejmě. A čím se dostáváme k trošku abstraktnějším tématům, tady doufám, že mě neukamenuje Honza Tvrdík, ale nebudu se pouštět do něčeho pokročilejšího. SQLko je z principu silně typovaný a Postgres toho hodně využívá. Každý výraz má nějaký jasný definovaný typ a díky tomu z toho vyplývají nějaké vlastnosti. Například to, že já můžu mít více různých více různých funkcí definovaných pod stejným názvem, jenom s různýma typama a podle typu toho výrazu Postgres ví, kterou z těch funkcí má zavolat. Jo? Takže on má function i operator overloading a může mít třeba tu stejně pojmenovanou funkci, která přijímá jako stringy a stejně pojmenovanou funkci, která používá integery. On podle toho, co tam předám za datový typ, tak zavolá prostě správnou funkci. A můžu si, můžu definovat ty vlastní typy a můžu si definovat i vlastní typový konverze. Postgres to moc nedoporučuje do toho rapat, protože na těch výchozích typech oni si dali docela záležet a snažili se to vyrobit tak, aby to nebylo extra magic. Ale když si nadefinujete nějaký vlastní datový typy, na který by nešli použít implicitní konverze, tak tam nějaký vlastní kástce jako můžete dodat. A na spoustě těch příkladů, co jsme tady ukazovali, tak jsme tam třeba předali nějaké číslo a najednou Postgres věděl, že to je ten money, nebo že to je numeric, nebo že to je money positive, nebo něco takového. On to ví díky funkci, která se jmenuje implicitní casting, nebo assignment casting, což jsou dvě různé věci. A vlastně on podle toho, jak to číslo použijete, tak on se snaží, nebo podle toho, jak tu hodnotu použijete, tak on se snaží přetypovat tak, aby šla použít. To znamená, on to jako není takový to magický PHPčkový, že prostě dvě rovná se a nějak to jako vybouchne. Jo? Ono to má nadefinovaný pravidla relativně hezký a nejde tím skonvertovat úplně všechno na všechno. On některý typ, spoustu těch parametrů, spoustu těch typů vám jako vůbec nepřetypuje. A jenom tam, kde to jako je užitečný. A tam, kde to není nadefinovaný, ten implicitní casting, tak tam si musí být jako explicitní. To už jsme taky viděli a ještě si ukážeme. Takže ještě jednou jako prolitneme ty typy těch typů. Máme ty základní typy a ty nejdou přidávat. A jediný, který teda jako Postgres považuje za base type, který jde přidávat SQLkama, tak jsou enumy, z jakého důvodu tam patří. Pak máme ty container typy, což jsou array, composites a ranges. A potom máme ty domény, což jsme si ukázali, že tím jakoby oříznu nějaký ten konkrétní typ. Pak tam máme nějaký pseudotypy, na který většinou nenarazíte, ale na co můžete třeba narazit, tak je unknown, to si ještě ukážeme. A pak jsou takzvané polymorfní typy, které vám umožňují přijmout třeba libovolný pole. Protože máte třeba nějakou operaci, která umí fungovat nad libovolným polem a nepotřebuje pole integeru, nepotřebuje pole textu, stačí libovolný pole. A
tak prostě řeknete, že přijímáte jako nějaký typ, že jo? Protože musíte nadefinovat ten typ, co jako přijímáte. A bylo by jako nesmysl tu funkci definovat prostě 40krát třeba, že jo? Tak máte any array, any enum a tak. Ten unknown type, tak ten se projevuje tak, že v Postgres, v té SQL syntaxi, tak když máte nějaký string, to znamená jednoduchý apostrofy, jednoduchý uvozovky, tak on, Postgres by default, jakoby neví, co to je, protože tady ta syntaxe se používá na to, že se tím krmí spousta datových typů. Viděli jsme to i u toho range, že z toho range, že z takového stringu nějakého jsme vyrobili range typ a má to jako spoustu použití. Takže on by default se chová tak, že on o toho stringu on neví, co to je zač, ale až podle použití se to pokusí něco namapovat. To znamená, já kdybych tady prostě v tom výchozím selectu se zeptal type of tady té hodnoty, tak on se mě prostě přizná. Jakože, hele, nevím, co s ním chceš dělat, takže prostě unknown. Ale když bych třeba to prohnal subselectem, tak on už je nucený se rozhodnout, nebo nějakou funkci, tak on už je nucený se rozhodnout, co to za ten typ má a má tam nějakou výchozí logiku, výchozí chování, který říká, že prostě pokud to nepoužívám na nic, co by vynutilo nějaký jiný typ, tak to prostě fallbackne na text. Takže tady jsem ho jako donutil se rozhodnout, co tam je za ten typ a je, i když tam je v tom stringu UIDčko, tak nikde není řečený, že to je UIDčko, je to prostě string, on tam nedělá žádnou magickou konverzi, takže udal fallback prostě na ten text. A další takový příklad toho castování, tak k tomu se tady vrátíme k tomu příkladu s tím person a s tím enumem, který jsme už viděli, ale přidáme si k tomu ještě jeden enum. A všimněte si, že mezi těma dvěma enumama je jedna hodnota, která jakoby má stejný label, ale to není stejná hodnota toho enumu, je pouze stejně pojmenovaná, pozor jo. Takže potom, když bych tam samozřejmě zkusil do toho holidays vložit set, což je definovaný tady v tom mood enumu, který je na person tabulce, tak to samozřejmě neprojde, protože ten happiness enum to nemá nadefinovaný. A když bych si mezi těma tabulkama chtěl dát join, tak tady je vidět ten příklad toho operátor overloadingu, který normálně, samozřejmě operace rovná se, nadefinovaná je, ale není nadefinovaná mezi enumem mood a enumem happiness. A tím pádem on mi řekne, hele, jako já nevím, co s tím mám dělat, prostě vyřeš si to. A jeden z těch způsobů, jak to vyřešit, je, že tam dám explicitní cast a obě dvě ty hodnoty přetypuju na typ, který je porovnatelný. Takže já si je obě dvě můžu převést na text, takže on ten label převede na text. A pak už to samozřejmě jde porovnat. Ale tady jsem se jakoby rozhodl, že to třeba z nějakého důvodu dává smysl. Takže jsem si to přetypoval. A tady ještě k tomu castingu, tak kdybyste se chtěli podívat na to, na tabulku těch castů, vypsat si prostě, co na co se implicitně převádí, tak Postgres na to má tabulku, ze které metadata tabulku nějakou, ze které si to můžete prostě vypsat. A máte tam implicitní casty, co jsou ty, které jakoby sami na sebe se prostě převádí v různě jako ve funkcích a v operátorech. A pak jsou assignment casty, což se děje v momentě, když insertujete hodnoty, pokud se nepletu. A pak je tam ještě jedna, to jsou explicit casty, kde je vyloženě řečený, hele, tady tohle nikdy se nepokoušej skonvertovat. A důvod, proč tam jsou ty explicit casty, jsou, že ta tabulka neobsahuje kompletní výčet všech možných castů, jaký Postgres umí udělat. Ona obsahuje jenom nějaké upřesnění, kde by to byl problém. Ten výchozí casting se chová v nějakých jako skupinách. Takže mám třeba text, var, char, char. Tak to je nějaká skupina, rodina, kategorie těch typů, tak to jsou prostě texty, snad tak integery, floaty, numeric, tak to jsou prostě zase nějaký integery, že jo. On v rámci těch skupin umí ty casty nějakým způsobem dělat implicitně a proto není potřeba, aby byly definovány v té tabulce, ale pak jsou některé převody, které by byly problematické, nebo nejsou jasný, nebo jsou mezi těma různýma skupinama, tak ty jsou právě v té tabulce nadefinované. A můžete si na ně podívat. A z pokročilých technik tam samozřejmě jsou triggery a triggery fungují tak, že máte nějakou funkci, která nějakým způsobem ty data prostě kontroluje a můžete tam mít úplně jako libovolný SQLko, anebo tam můžete mít PL SQLko, což je věc, kde si můžete dělat prostě i cykly, selecty z cizích tabulek, nebo prostě naprosto libovolný zvěrstva. A vy si nadefinujete prostě tu funkci, která vám nějakým způsobem lídá
že ty data, které tam třeba insertujete nebo mažete, takže to jako dává smysl, že to je v pořádku. A je to vlastně to nejvíc advanced, co můžete udělat. A samozřejmě to má pak nějaký jako performance dopady, protože vy třeba na každý insertnutý řádek, na každý deletenutý řádek, každý updatenutý řádek, tak prostě voláte nějakou funkci navíc, která vám dělá nějaký jako operace navíc. Ale ono to často za tu bezpečnost a za tu konzistenci jako stojí. Takže musíte si prostě říct, jestli to jako dává nebo nedává smysl. A tyhle funkce, které to nějakým způsobem kontrolují, tak můžete mít buď to nadefinovaný na to, na nějaký data changes takzvaný, to znamená insert, update, delete na úrovni tabulky, a nebo když voláte celý statementy, to je ten rozdíl row versus statement, takže vy můžete říct, že zavolíme funkci na každý řádek, třeba já updatenu 1000 řádků, tak mi to zavolá tu funkci 1000krát. A nebo když to umím nadizajnovat jinak, tak můžu říct, že ten trigger je na statement, takže těch 1000 insertnutých řádků, tak bylo třeba v jednom insertu, nebo deletenutých řádků bylo v jednom deletu, tak on mi tu ten trigger zavolá jednou. A já pak jednou můžu ověřit to, že to SQL jako nic nerozbil, nebo ta operace. Stejně tak potom rozlišuju, jestli trigger volám před nebo po operaci. To před operací tam můžu právě kontrolovat tu konzistenci a můžu třeba v tom zabránit ve vložení řádku nebo zabránit do smazání řádku. A zajímavé je, že můžu triggery definovat i na pohledy, a když třeba si nadefinuju na triggeru pohled instead of update, tak já můžu pak volat updaty nebo inserty normálně na pohledy. A místo toho, aby se to pokoušelo updateovat view, což nefunguje, že jo? Což z principu je blbost, tak on to zavolá ten trigger a ten trigger zařídí, aby se stalo to, co se má stát. Takže on třeba pak může updateovat dvě různé tabulky, ze kterých je ten view složený, a zpropagovat tu změnu někam jinam. A další taková zajímavá věc, že triggery jdou nadefinovat jako takzvaný constraint a tím pádem jsou pak zase deferable, to znamená, já je můžu odložit na konec transakce, anebo můžu vynutit, že se volají hned. A pěkná taková věc je, že že ty funkce v Postgresu obecně, nejenom triggery, tak oni můžou takzvaně házet exceptions, warnings, notices, a což je jakoby další mechanismus, jak já můžu nějakým způsobem zabránit té operaci. Já můžu buď to v tom trigu říct, hele, ten delete prostě zakazuju a bude to jakoby nějaký validní výsledek, akorát se prostě ten delete neprovede, a nebo můžu říct, tenhle delete se prostě stát neměl, vyhodím výjimku a pak se o tom dozví ta aplikace, protože ta výjimka se nějakým způsobem přes ten Postgres protokol a klient zpropaguje až do toho klienta. Takže já se pak dozvím o tom, že tohle je fakt jako pruser, exception, něco s tím udělat, že? Takže já se to pak můžu takhle řídit. No a tím jsem vyčerpal obsah a dávám k diskuzi a k dotazům nápad. Jaký další techniky na kontrolu konzistence v Postgresu vás napadají, anebo jaký používáte, něco, co jsem nezmínil, co jsem zapomněl? Tak otázek máme hromadu, takže se do toho asi pustíme. Jestli máte nějaké otázky v chatu, tak je prosím pošlete ještě do slajdů, protože je toho tam hromada, my si to nechci číst. Takže... Já tam už tak přeberu. Dobře. Tak, první otázka ve slajdu. Ve slovensky, tak já to zkusím přeložit. Jak implementuješ ty fancy Postgres features do projektu? Jinak povedené, když to už mluví slovensky. Jak použijeme například check, když používám ORM a standardní migrace? Jo. Tak jakoby ORMka typicky mají nějaký mechanismus na to, jak ti generují změny schématu. A buď to, když jsi šikovný a můžeš si poradit, tak jsi schopný se do toho nahukovat a dodělat si to tam. Je fakt, že spousta těch výchozích toolingů prostě nic takového nemá, že jo. Třeba nemají ani detekce některých jako změn. Třeba Hibernate má hodně slabý diffování schématu. Ale je možný se do toho huknout a je možný si do toho přidat nějaké další věci. Takže já třeba mám ohnutý prostě v Hibernateu, že tam mám nějakou vlastní anotaci, která nějakým způsobem upravuje jako schéma a může se tam prostě měnit věci. Třeba takhle jsem si tam dodělal generování enumu. Normálně jakože z javovského enumu udělám normálně postgresový enum a synchronizuje se mi, že definice sedí. No, a potom teda to je jenom jako diffování, že jo? Ale potom typicky, když uděláš ten div, tak ty si ho uložíš do nějakého SQL souboru, který pak pouštíš nějakým toolem na migraci, že jo? Takže ty pak můžeš to prostě dát do toho.
Takže jakoby teoreticky nepotřebuješ, aby ti to ten tooling podporoval, potřebuješ akorát nějaký dobrý tool na migrace. Vidím v chatu Honza Škrášek, určitě se tady někdo ozve Nextras Migrations, nebo jak se jmenuje ten jejich tool. Ten by to určitě zvládl. Ten nedělá Diffy. Ale umí pouštět SQL. Ale umí pouštět i SQL a to je třeba to, co používáme u nás. A musím říct, že to je super. Že jakoby ta v podstatě ta otázka potom je, jestli dává vůbec smysl tenhle ten přístup, že vlastně mám to schéma v tom ORMku a z něho generuju databázi, když ta databáze umí 20x tolik věcí, co umí to ORMko, tak je potom možná lepší mít tu databázi a z něho si updatovat ORMko, ať už ručně nebo to, ale to je asi nejno přednášku. Pojďme dál. To je zase ta tvoje přednáška, ale tak... To je fakt z toho bude... Jsme se vrátili 4 hodin zpátky. To vlastně bude followup, no, to je pravda. Tak další otázka, Chemix. Dokáže tohle nějak vrátit SQL API Postgre, že by se to použilo ve už scaffoldingu entit a zapokladá by se validace v HTTP TypeScript, rozumíš? Jasně, to je normální standardní schéma věc a všechny constrainty, všechny unique indexy, ne-unique indexy, foreign keys, datové typy, všechny tyhle věci, tak jsou normálně nadefinované v tom schématu a v Postgresu a Postgres ti umí to schéma prostě vrátit, že ty si ho můžeš vylistovat. Takže když ten tvůj tool umí tu informaci použít, tak ty si můžeš toho přečíst a použít ji. Follow-up to bude v té naší přednášce o generování. Přesně tohle. A funguje to? Features Postgres. Dokumentace? Ano, přesně, to jsem chtěl říct, dokumentace. Postgres má jednu z nejlepších dokumentací, jakou jsem kdy viděl, takže 90% příkladů v této prezentaci byly jako z Postgres dokumentace. Otázka, jako jsi se například dozvěděl o těch neurotypech? Neurotypy? Alebo těch, no, range typech. Jako jsi to našel? Netuším, to už si nepamatuju. Asi jsem se připravoval na nějakou přednášku a hledal jsem, co ještě existuje. A vůbec to... Takže to nepoužíváš, ne? Ne, používám. Já minimálně Arrow používám. Kompozit nepoužívám na definici v tabulkách, ale například to používám na to, že my děláme nějaký složitější diffování dat, takže já mám nějaký kompozit typ a nějakou funkci, která říká, jestli ten kompozit typ se rovná sám sobě. A já tohle používám v nějakých jako procedurách, takže to jako nemám to přímo jako ve schématu, ale mám to použitý v nějaké jako datové pipeline třeba, no. Takže tohle jako používám. Eno, my taky používáme heavily, že jo. Už jsem několikrát použil kompozitní typy v poli, klidně. Funguje to fakt pěkně. A nebo ne, záleží, co děláš. Další otázka. Lze nějak enumy v Postgres používat ve spojení s ORM projektu, třeba Doctrine PHP? To nevím, já Doctrine už strašně moc nepoužívám, ale nevidím v tom jako problém, proč by to jít nemělo. Nebo takhle ještě, obecně. ORMka, většina z nich, Doctrine a Hibernate určitě, tak mají rozšířitelný typový systém, takže já si můžu napsat vlastně nějaký driver na ten typ a prostě si tam proto přidám podporu. Vím, že minimálně třeba na ty JSON typy a funkce jejich, někdy, když jsem třeba 5 let zpátky dělal ještě něco v PHPčku, tak normálně byla nějaká knihovna, která přidávala do Doctriny, do DQLka asi těch 50 JSON funkcí, který Postgres jako umí, jo. Takže si prostě nainstaluju libku a valím a mám to jenom v DQLku a můžu používat nativní JSON typy. Jo. A v Hibernateu je zase jako spousta knihoven, který tam přidávají nativní podporu pro pole, pro range typy. Jo. Takže jsou na to knihovny a když nejsou, tak od toho máme open source, můžeš nějakou napsat. Další otázka od Mortise. Máš nějaký tip na správný směr kontrol v modelu o databázi? Máme checků v databázi hromadu a potom to zapomínáme kontrolovat v kódu. Hele, nemám. Nějak to musíš prostě vybalancovat a říct si, co ti dá smysl. My třeba máme jako ve firmě nějakou jako architekturu popsanou nějakou strategii a tu pak jako nějakým způsobem dodržujeme, takže je to jako o tom si říct, co dává smysl pro ten projekt a pak to nějakým způsobem dodržovat, no, ale pokud prostě na to zapomínáte, tak asi nějaká statická analýza, nějaký code review, nějaký teamwork, nebo nevím, no, co ti na to poradit. Můžeš taky nechat to vyfailovat na databázi a podívat se, na čem to spadlo. No, když to máš na té databázi, tak na to přijdeš. Když to máš jen v kódu a s chybou, tak na to nemusíš přijít. V té databázi je to dobrý v tom, že to je deklarativní. Takže tam máš menší šanci, že to pokazíš.
Dobře, ještě další, to je asi takový komentář. Nejmenované filmové databázy mají údajně všechnu business logiku v Postgre a z daty pracují jen pomocí custom SQL funkcí a v Core nemají logiku. IMDB. Je to funkční přístup, jakože Postgres je úplně extrémně mocný a vy si tam můžete nainstalovat třeba PHP a psat si triggery v PHP, jako jo, nebo že nevím, proč byste to dělali, ale můžete prostě jako. Takže je to úplně jako validní přístup. Já bych takhle programovat jako nechtěl, mě to jako nevyhovuje, mě se to jako nelíbí, ale jakože pokud s tím umíte fungovat, tak proč ne, že to jako odsuzovat nebudu. Vím ještě i o dalších projektech, tak jim to funguje. Dokonce vím, že tam je i celý testovací stack, že můžete dělat test-driven development na tom, že to má prostě všechno. Z komentářů YouTube to je všechno. Tarek, můžeš přečíst tady, to máš blíž. Registrar migrations. To jsou dobrý, no. Ano, on to má určitě rád, že jsem zmínil. No jo, tak jo, tak ještě takhle. No tak jo, já myslím, že to je asi všechno. Děkuju moc. A teď komiksy. Máš to poslaný. Přichází chvíle. Tak já se vzdaluji. Vzdaluji se. Potřebuji zapnout zvuk z počítače. Jsem tady rozbil tu značku, sorry. To nějak vymyslíme. Tak, teďka poprosím o chvilku strpení. Jestli chceš něco povídat, jak si tak můžeš. Spouští mi tam kameru. A já to tady jenom nějak nachystat. Trefil jsem se. Už se strefil. Parád. Tak já vám moc děkuji, že jste dosledovali dnešní po sobotu až sem. Tímto poslední sobota letošního roku pomalu končí. Nás čeká pouze vylosovat tři výherce. Honza už připravuje kolo štěstí. A v lepším případě se potkáme příští rok offline, v horším případě se potkáme příští rok ještě jednou online a pak do té doby, než to bude možný offline, se nepotkáme. Já si myslím, že jsme si to užili, přednášek bylo hodně. Kdo něco nepochopil, tak se může na něco zeptat, ale až potom, co si přednášku zkoukne ještě jednou. Bitcoin nepochopilo spousta lidí. A ti, co nepochopili Bitcoin, tak si snažili vymyslet ty tři jiný písmenka od N. A ty to taky nepochopili. A tak co, Honzo? Hele, já už se blížíme, máme kolo. Jo, ty tam máš ty reklamy, jak mám vyplý reklamy, hele. Tak tam ty reklamy nevím. No to já jsem to ještě tady právě oříznul. Už to je oříznutý. Jestli nás chcete podpořit, tak nás můžete podpořit. Třeba tím, že se zeptáte ve firmě, jestli by chtěli podpořit po sobotu příští rok. Nebo že se kouknete na Patreon a pošlete mi na pivo. Nebo si koupíte bloček. A nebo mi napíšete e-mail a něco vymyslíme hezkýho. Těch možností, co lze, tak je takhle velký kolo. A my jsme připravení přesně takhle to velký kolo roztočit. Tak ještě ho neroztočí, že ještě nám zapli ten zvuk správně. To tak. Je parádní zvuk, to byl můj zvuk, bylo demo zvuku. Snad to bude fungovat. A takže prvním vítězem. Ještě ne. Počkej, tak. Vedle. Počkej, to je nějak úplně obráceně celý. Jsem moc rychle. Nemám tě otočit radši? Takhle. Víš, že tam bude. Ale teď se kou. Počkej, tak já tě můžu ještě otočit, počkej, ještě ti to zkomplikuju. Jsi problém s 3D? Ale to mě to zkomplikoval ještě. Yeah. Ještě, že jsem hlavou dolů, jak headless. Počkej, blížíme se. Počkej, to nevíš, že jdu. Mám to. Roztočím to. Paráda. Jsou pixely, Antlik. Takže první licence.
A oni by to měli slyšet, že to tam bublalo, já to... My to dobře, takže remove. Já to chytnu. Natočím. Přesně. Tak, druhá licence. Stop! Pixely! Gratulujeme, gratulujeme. No vlastně můžete tleskat, že? Tak, přesně. A třetí licenci. Připraveni? Mhm. Tapla. Tady točíš někdo? Dva. Vidíš, jako ještě to na kamer. Jo. Co tady bylo? A Patrik, ola, ola. Tím gratulujeme výhercům a za chvilku jim pošlu licenci. Paráda. A my se když tak uvidíme na baru. A přesně tak. V lednu. Já, znáte to. Na baru hned a v lednu až v lednu. To mi je hezký, že jsem si všiml, že teďka zakládám čtvrtou sérii, která vychází na leden. A David říkal jako tope, že v lednu asi jako tope něco vydá. A to by taky mohlo být jako se čtyřkou. Tak se to hezky... sériu čoho? Po sobot. Mělo to skončit? Mohlo. Chceš? Já to můžu rozhodnout. Někdy příště. Sriji, hlasuje pro zrušení. Já bych si nejsi na kameře. Na který? Dobré. Se zase něco změnilo. No jo, my vlastně už asi nechceme nic ani říct, ne? Čau. Prosím. Už to bylo strašně dlouhý. Ale tyhle ty dlouhý jsou dlouhý, no, jako to se bude povídat. Jsme tady od rána, už je večer, jako je tma. Byl tam sníh ráno, teď už tam je jaro, jako to je tam tak, sněžilo. Tak je to hezký. Tak se potkáme na baru. Potkáme se na baru, tak já snad nezapomenu tam dát ten odkaz. A já jdu dostřihávat videa, ať jsou všechny online. Bravo! Tak jo, tak dík, tak čau, viď. Tak jo, sledujte. Sledujte Twitter, dozvíte se, kdy se potkáme příště. Pa, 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 pa. Tak jo, čau. Potkat jako offline někde, jako ve velký skupině.